Missa Pastoralis, ženský pěvecký sbor Otrokovice pod vedením Marka Obdržálka, chrámový sbor Tiby pod vedením dirigenta a zpěváka Antonína Volka a vzadu nikdo jiný než slavný Hlahol pod vedením Michala Mináře. Krásný zážitek. Yeah.
vychystané, srdce naše v nich přebývaj, v nich žádnému místa nedaj, v nich žádnému. Yeah.
daj nám pokoj svatý, náš panáčku zlatý na zemi. Mistrza Pastoralis.